Mě zajímalo, jestli tě napadlo takhle, že jako nepadá daleko od hlavy. Víš, koho tohle napadlo? Nevím. Víš, koho napadl tenhle ten člověk? Nevím, tak spousta lidí třeba nebyla v plánu napadnuta, jako, že by někdo napadlo ho, že nějaký lidi vzniknou. Policie to taky neví. Ideálně, pokud něco o tomto případu víte, tak se obraťte na příslušné orgány.